Teď bychom se podívali na analýzu obecného okolí podniku. V každé knížce akorát se píše o tom, jak to okolí je strašně důležitý a že je strašně proměnlivý, takže ho musíte neustále a neustále sledovat. A vy v podstatě potom, když si řeknete jo, dobře, tak já to okolí budu sledovat, což ono to okolí určitě musíte sledovat. Tak jako bez sledování okolí to asi nejde nikde. I kdybyste prostě jenom sledovali konkurenci, tak prostě už sledujete okolí. Tak ale když prostě budete sedět za stolem v kanceláři a teď si říkáte, tak dobře, tak teďkon teda začneme sledovat to okolí, tak si řeknete, dobře, a co teďkon jako budu sledovat, jako kdy mám začít vůbec? Proto máme takovou tu teoretickou pomůcku, která se vlastně dává do takových těch jakoby počátečních písmen, já jste to o tom slyšeli, buď se tomu říká PESTE, nebo STEP, nebo PESTEL, a jsou tam jakoby i různý počet písmenek a každý to písmenko vyjadřuje jeden z těch vlivů toho okolí. Někdo opravdu dává třeba jenom PEST nebo STEP analýza, se tomu taky říká, to znamená, že třeba vynechávají ty ekologické vlivy, někdo říká PESTEL, to znamená, že tam dává ještě L, to je jako legislativní vlivy, prostě každý učení si to můžete najít trošku jinak. My se tady budeme držet takový ty prostřední zlatý cesty, PESTE, tomu budeme říkat, a vysvětlíme si tyhle základní vlivy. Takže první z těch vlivů jsou politické vlivy. Politické vlivy, tam si většina lidí představí zákony, a ano, oni to zákony jsou, ale taky se říká, že do těch politických vlivů patří vlastně všechny instituce, které se přímo nebo nepřímo podílejí na řízení státu, to znamená, oni tam do těch politických nebo to, co může nějak politicky působit na vás, řadí třeba i soudy, burzy, politické strany, různý nátlakový hnutí a podobně. Takže všechny tyhle ty různý subjekty. Potom dál u těch politických se také zmiňuje to, že sice ano, patří tam hlavně ty zákony, ale taky se nesmí zapomínat na to, že vláda jako taková je jednak poměrně značně velký zaměstnavatel, ať už pochopitelně vedou se debaty o tom, jestli jako těch zaměstnanců tam náhodou není až moc v tom veřejném sektoru a tak dále, ale prostě zaměstnává docela dost lidí a taky je poměrně značně velkým nákupčím, to znamená, že vytváří nějakou poptávku, respektive nakupuje v té ekonomice, řekněme. Třeba se říká, že v USA 20% veškerých nákupů, které se v USA udělají, tak udělá vláda, což je ohromné číslo. Takže to jsou ty politické vlivy. Takže určitě má smysl nějakým způsobem ty zákony třeba sledovat, já nevím, taky nějaký ty nátlakový hnutí, aby když se do vás pustí někdo, kdo prostě po vás chce třeba právě to environmentální chování vůči přírodě a okolí, tak zase to může vést k různým sporům a tak dále. Takže to politické okolí určitě má smysl sledovat. Potom ekologické. Ekologické, tam si většina lidí prostě představí, že prostě vemu nějaký odpad a někam ho tamhle vyvezu, takže to jako, že to by se dělat nemělo. Ano, ono by se to dělat nemělo, ale to není jakoby to jediné, co tam jakoby patří, že bychom se měli chovat ekologicky vůči přírodě a jak teda environmentálně asi, nebo jak se to říká, tak jakoby to ekologický taky znamená, že tam vlastně spadá například počasí. Počasí ovlivňuje strašně moc věcí. Třeba v 80. letech, kdy prostě byly strašně mírné zimy, tak to mělo poměrně vážné dopady na prodejce lyží a oni pochopitelně museli zase velice rychle měnit svoje strategie prodeje. Typicky se taky říká havárie v Černobylu. Když prostě je ta jaderná elektrárna bouchla, tak potom, když si vezmete, co to způsobilo, tak potom právě se říkalo, že ostatní manažeři těch jaderných elektráren měli strašný problém v tom, že veřejnost začala být proti jaderný energii a ty manažeři najednou do té doby nemuseli vůbec řešit nějaký jako vztah s veřejností. Ale najednou tady prostě začal vznikat problém, že ty manažeři těch jaderných elektráren teď museli řešit nějaký PR, nějaký vztah k veřejnosti, obhajovat ten způsob nebo ten typ energie a byl z toho problém, protože oni to do té doby nedělali. Takže i tohleto má vliv.
nebo ty ekologické vlivy tam určitě jsou a můžou působit na jakoukoliv firmu. Jsou třeba firmy, které se zabývají prodejem pneumatik a zaměstnávají si své vlastní meteorology. Je to z toho důvodu, aby věděli, když se třeba bude blížit zima, to znamená, aby měli pneumatiky se zimním vzorkem k dispozici. A aby taky věděli, kdy po nich lidi začnou mít větší poptávku. Takže ty ekologické zase dá se to prostě různě využít. Potom jsou sociální. Sociální to znamená, tam patří třeba životní styl, životní úroveň těch lidí. Patří tam třeba kvalifikační struktura, což je poměrně důležitý, protože vy, když jste v nějaký zemi, tak je třeba fajn, když tam máte dostatek lidí, který si můžete najmout do té své firmy, ale oni musí taky odpovídat nějakým způsobem kvalifikačně. To znamená, pokud je to prostě země, kde třeba to vzdělání a ty odborníci prostě nejsou, tak ho s tím zase budete mít problém. Pak tam taky patří třeba řekněme zdravotní stav toho obyvatelstva do těch sociálních věcí. Zase když budete prostě v zemi, kde budete mít velký počet nemocných, třeba z důvodu nějaký virový nákazy, nějakého moru nebo podobně, tak zase to pochopitelně na vás bude mít dopad. A potom tam taky patří hodnotový systém těch lidí. Ty hodnoty, každý z nás má nějaký preferenční systém, nějaký hodnoty, co je pro nás prostě nejdůležitější, co je pro nás méně důležitý. Je to i odvislý od toho, v jaké zemi žijete. Pokud budete tamhle někde, já nevím, v africké zemi, kde prostě nemáte dostatek jídla a pití, tak pro vás asi nejvyšší hodnotou bude přežít. Když budete, jako třeba my, tady v České republice, tak třeba jako pro nás nebo pro většinu lidí třeba nebude tu nejvyšší hodnotu přežít, kde to berou jako jo, my tady prostě jídla a pití máme, jsme prostě v pohodě, že jo. Jo, tak budete mít zase jinou hodnotu a tak dále. Ty sociální, ono pak se to jakoby různým způsobem využívá, to znamená, nebo takhle, ty sociální třeba znamenají prostě to, typickým příkladem, prodlužuje se délka života, což je sociální faktor, no tak některé firmy tohleto prostě pochopily, že se to takhle bude dít i nadále, no tak začaly investovat do, řekněme, péče o seniory, to znamená, začaly se prostě stavět ty domy, že jo, nebo nevím, jak to tomu říkají, ty pečovatelské domy, tak, a mají z toho prostě hodně velký biznis, no, protože pochopili jeden ze sociálních vlivů. Dřív třeba bylo typický, že rodina měla určitý počet dětí, třeba kolem 2, 3, třeba řekněme průměr, dneska je ten průměr daleko nižší, no a to má pochopitelně zase vliv na třeba textilní průmysl a tak dále. Takže sociální zase určitě má nějaký smysl sledovat. Technologický jsou prostě o tom, že technologie jde neustále kupředu, zase záleží pochopitelně na oboru, ve kterém jste, ale ta technologie jako taková jde určitě neustále kupředu, někde rychlejc, někde pomalejc, ale jde o to, vy si musíte tu technologickou nebo tu technologický okolí neustále hlídat. To znamená, jsem firma, která vyrábí VHS kazety a pokud jsem si nevšiml, že kolem se začínají rodit firmy, které vyrábí DVDčka, které ty moje VHSky brzo nahradějí, tak moje firma brzo skončí. Takže určitě postup té technologie je potřeba taky hlídat. Zároveň je to taky otázka nějakého vlastního výzkumu a vývoje, třeba nových výrobků, produktů, složení těch produktů a tak dále. Takže zase otázka nějakých investic do vlastního výzkumu a vývoje. To jsou teda technologické a potom máme ekonomické. Ekonomické tam patří, říká se hlavně tedy hospodářský cyklus. Na hospodářský cyklus, pokud nevíte, co to je, tak mám na to video v makroekonomii. Hospodářský cyklus je zjednodušeně řečeno, to znamená, že každá země, když si představíte třeba Českou republiku, tak vytváří nějaký produkt, kde se tam něco vyrábí. Potom si můžete představit cokoliv, stole, židly, já nevím, židle, traktory, cokoliv. Prostě nějaký produkt se tam vyprodukuje a ta země tím pádem vytváří nějaký produkt, říká se tomu většinou HDP, hrubý domácí produkt. No a ten produkt může růst
A když roste, tak to znamená, že ekonomice se daří. To znamená, že jako firmy jedou, šlapou, vyrábějí, že zaměstnávají lidi, tím pádem lidi dostávají mzdy, tím pádem lidi utrácejí, protože mají ty peníze z těch mest, a ta ekonomika prostě šlape a jde takhle nahoru a ten produkt se zvyšuje. No a on se to jenom zasekne a potom to jde zase dolů. Firmy přestanou vyrábět, tím pádem propouštějí, lidi nemají tolik peněz a ta ekonomika se jakoby začne zadrhávat a začne jít dolů. Říká se tomu cyklus, protože to jde právě nahoru, dolů a takhle pořád dokola. A když to jde nahoru, tak se tomu říká expanze, když to jde dolů, tak se tomu říká recese. A právě jde o to, že vy, když třeba jste na nějakém trhu, tak je důležité si říct, OK, jsme teď třeba ta naše země, ve které teď působíme, ta naše firma, tak je ve fázi recese. Dobře, budeme to muset nějak přečkat. Jaký jsou třeba prognózy? Podíváme se na třeba Český statistický úřad, pokud jsme v České republice, a podíváme se, jaké jsou, ono se v podstatě stačí možná podívat do novin, a stačí se tam podívat, jaké jsou prognózy třeba vývoje toho hrubého domácího produktu, jestli už to třeba budeme mít za sebou a tak dále, tu recesi, a zase to půjde do té expanze, zase to poroste a bude zase dobře. Takže to je jeden z vlivů, pak se říká určitě třeba inflaci, to znamená inflaci si zase, je na to video makroekonomii, inflaci si můžete představit jako ceny produktů. Jako kdybyste prostě zjišťovali, zjednodušeně řečeno, ceny všech produktů v zemi. To prostě, když jde inflace nahoru, tak to znamená, že ty produkty kolem vás, které se prodávají, tak jejich cena stoupá. Potom taky nezaměstnanost. Nezaměstnanost, to znamená, že to souvisí s tím hospodářským cyklem, jak jsme říkali, když to jde nahoru, tak ty firmy víc a víc zaměstnávají ty lidi, takže nezaměstnanost není tak vysoká, ale když je recese a jde ten produkt dolů a firmy propouštějí, tak nezaměstnanost je pochopitelně vysoká. Je to zase otázka. Když jako co je pro vás dobrý, protože když máte vysokou nezaměstnanost, tak si dokážete najmout třeba i poměrně schopný lidi za nižší peníze jako firma, protože máte z čeho vybírat. Ale když ta ekonomika jde nahoru a těch nezaměstnaných lidí je málo, tak vy prostě holt budete muset jít a třeba přetahovat lidi z jiných firem, protože holt na tom trhu práce ty lidi nejsou, ty, kteří byste potřebovali, takže je začnete přetahovat z jiných firem, ale to znamená, že musíte třeba nabídnout větší peníze nebo nějaké lepší benefity nebo cokoliv, a zase je to o penězích. Takže to jsou ty ekonomické faktory. Takže tady vidíte, že určitě asi má nějakým způsobem smysl si hlídat to okolí toho podniku a dávat si bacha, co se v tom okolí děje.